propagační rekordroku Jan Smrčka, balonový pilot a Petr Benáčan, marketing společnosti Tolitoli. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Úvodní otázka asi nemůže znít jinak. Jak vás to proboha napadlo? Tak už tady nějaký rekord zaoseli a nevím, jak to mu přišlo, ale napadlo mě to musím něco zavěsit pod ten balon jinýho než už. A napadla mě ta fotovit, napadla mě vůbec tam úplně to léta, jako takový dobrý fot, protože už jsem mi říkali, že se bojí v tom kroku, to nebezpečný a tak dále. Tak jsem vymyslel jako konstrukci dovnitř, a když jsem to měl celý vyvyšený a skoro i vyzkoušený, tak jsem zjistil, že je to zbytečný, protože u Tolitoli mají toalety, který vozejí výtahem, takže jsme celou tu naší konstrukci, to byla zbytečná. Jenom jsme to přepočítali a zjistili jsme, že to může krásně vítat, protože jsme to odbalo na letě. Ale nejdřív jste byli u nich, co by na to? No, to mě zajímalo taky, co by na to, protože jako mobilní toaleta, to je jasný, to je první, co koho napadne, když ji hodím pod balón, tak bude ten mobilní, takže nápad šel od Hamzy nebo od vás? Tak dobrý den, ono to bylo z obou stran, my jsme dlouhou dobu přemýšleli, protože naše toalety, jak jsem říkal Honza, mají i řápovací oka, používají se na stavbách, když se staví velký stavby, tak se ta toaleta posouvá po těch patrech. A my jsme to chtěli zpropagovat nějakým vtipným způsobem. Vymýšleli jsme lecos. Máme fotky, jak to lítalo na Sněžku, když se na Sněžce stavila Česká bouda, tak tam byly naše záchodky a vrtulníky vždycky vyvezli nahoru. Když byly plný, tak je vrtulník jsme z dolu, tam se vyčistili a vezli zpátky. Takže měli jsme fotky, stále tam pod vrtulníkem, ale nebylo to úplně ono. A tak jsme přemýšleli, co by se mohlo dát. A v tu chvíli se u nás objevil otázka s tím, že přesně říkal, potřebuji něco zavěsit pod koš a pod něco vymyslet. A nějak tak jsme si padli asi za 3 minuty do oka a začali jsme to celý připravovat. No celý to nebylo tak jednoduchý, to trvalo dlouho, musel si získat licenci. Tam jste viděli ten rekord ještě o tom, že my jsme jediná tolika na světě, nebo jediný mobilní záchod na světě, který má leteckou imatrikulaci, takže my jsme jako by let jediná na jedenící tolika obrátků. Letenci nás má hodnočnost. No je teda pravda, že já jsem se na tím dlouho zamýšlel, kdo s tím poletí, protože já jsem celou dobu přemýšlel, že to jako vytáhneme na laně a to jsem netušil, že to taky blázen, že to by to bylo jedno. A když to pak zbytlo na takovém testu, tak to asi můžu říct, že když se to testovalo, aby jsme získali tu imatrikulaci, tak se tak dohoda byla, že se to zvedne do nějaké výšky na letišti, letí se 100 metrů třeba a hnedka se pustí domů. No a když se to zvedlo, tak to se nějak zalíbilo a prostě s tím odletěl pryč. Mimochodem, musím se zeptat a nevyžaduju odpověď, protože třeba je to pohlostivý. Vy jste společnost, která má kořeny v Německu, je to tak? A tady se jedná o propagační rekord roku. Vy jste se těch Němců ptali, jestli je to dobrá reklama? To asi nebudu radši odpovídat. Právě my jsme to konzultovali s našimi kolegy ze Slovenska a z Polska, kde to bylo tak strašně, že teda už byla dohoda, bohužel nám to překazala korona. Krize, která tady proběhla, že jsme chtěli na festivalu Pohoda, který je na Slovensku jeden z největších. Takže bychom nad tím festivalem proletěli ze Záchodem nad Lidma. Ale celý se to bohužel zhatil. To jsme celý plánovali i na některý z českých festivalů. Bohužel víte, jak to dopadlo. Festivaly nebyly loni. Letos bohužel taky z 90% největší nebudou. Takže ještě tenhle čeká máme připravený. A jenom k tomu ještě na naše heslo, teď se asi nemažte, my jsme pro každou prdel, takže v tu chvíli, když on zase z takovou prdelí přišel, tak to nešlo nevzít. Tak.